Vážení diváci, vítejte ve studiu České chuťovky, kde mohu uvítat další z organizátorů této soutěže. Jsem rád, že tady mohu uvítat paní profesorku inženýrku Janu Dostálovou, kandidátku věd z Ústavu analýzy potravin Vysoké školy chemicko-technologické v Praze. Dobrý den. Dobrý den. Také je pana docenta inženýra Ladislava Chládka, kandidáta věd z České zemědělské univerzity v Praze. Dobrý den. Dobrý den. A inženýra Josefa Slého, kandidáta věd, jednatele společnosti Simpex Group, která je spolupořadatelem České chuťovky. Dobrý den. Dobrý den. Česká chuťovka za 5 let své existence opravdu získala kredit odborný, oblibu u spotřebitelů a také jistý společenský význam. Ukazem toho je i záštita Senátu parlamentu České republiky. Paní profesorko, vy se zabýváte složením potravin, mimo jiné také zboží znalectvím. Jaký vliv v tomhle může mít česká chuťovka? Tak já se zabývám potravinami, jejich složením, jak se říká, hlavně ve vztahu k lidské výživě. A ta chuťovka, to je taková, bych řekla, trochu nadstavba. Protože já bych to uvedla takovým citátem, že jídlo je také kousek radosti ze života, takže my bychom si měli vybírat potraviny, které jsou chutné a neplatí vždy, že co je zdravé, že není chutné. Oni ty potraviny, které jsou zdravé, mohou být chutné, ale ono už to tady zaznělo od předřečníků, záleží na množství. Já bych uvedla takovou preambuli z výživový doporučení společnosti pro výživu, které jsme nazvali Zdravá 13, a ta zní, nejsou zdravé a nezdravé potraviny, ale jsou zdravá a nezdravá množství. To znamená, že my bychom si měli vybírat potraviny, které jsou chutné, které nám chutnají, které mají i dobré výživové složení, ale neměli bychom jich konzumovat ve velkých množstvích. A právě to je jeden z hlavních důvodů, proč stoupá obezita nejen mezi dospělými, ale i mezi dětmi, což je velice alarmující, že my těch potravin jíme velké množství. A česká chuťovka právě by měla přispět k tomu, aby lidé věděli, které potraviny jsou chutné, na kterých si pochutnají a kterých nemusí sníst tak velké množství, aby sloustly, protože výdej energie v současné době u nás je daleko nižší, než býval před několika desítkami let. Já jsem dokonce slyšel podle jedné statistiky, že zhruba za jeden rok na jednu hlavu na jednoho obyvatele vyhodíme 300 kg potravin. Je to možné? Tak tyto statistiky existují, ty statistiky dělá hlavně FAO, to je Světová organizace pro výživu a zemědělství. Bohužel s potravinami se plýtvá a je to velice špatné, protože do potravin je vložena určitá práce, je to z hlediska jejich výroba, z hlediska životního prostředí ho také zatěžuje. To znamená, že my bychom si potraviny měli vybírat v množství, které skonzumujeme, a jeden z důvodů, proč si ty potraviny i vyhazují, je to, že ten lidem nakonec pak nechutnají, protože oni si těch potravin nakoupí velké množství a zjistí, že jim to nechutná, tak to vyhodí, protože za ně zas nezaplatili až tak vysokou cenu. Čili lépe je vybírat si potraviny kvalitnější, na kterých si pochutnají a které potom nemusí vyhazovat a v konečném důsledku po nich ani neslousnou, protože jich skonzumují menší množství. Takže česká chuťovka také do jisté míry vyvrací takové zažité a nesprávné mýty. Určitě, určitě. A těch mýtů o potravinách tady existuje velké množství, to by bylo na celou relaci, já to nechci nějak prodlužovat, ale informace o potravinách by si spotřebitelé měli vybírat tak, aby zohledňovali ten zdroj těch informací, a česká chuťovka je do určité míry také zdroj informací o potravinách. Pane docente, vaší specializací a domenou v české chuťovce je pivo. Krásná oblast. Vy tomu ale opravdu rozumíte, nejen že to přednášíte, ale také máte na vaší zemědělské univerzitě v Praze výukový a výzkumný pivovar. Jak je na tom česká chuťovka v oblasti piv? Tak děkuji za slovo. Takže česká chuťovka má to štěstí, že ji obesílají střední a menší pivovary s velice kvalitními pivy, které je radost degustovat, takže asi tak stručně řečeno. Pochopitelně, že vy ve vašem pivovaru, a předpokládám, že i přihlášení výrobci piv vychází z českých surovin. Ano, takže jak jste zmínil, náš výukový pivovar
tak ten byl založený v roce 2006 a samozřejmě hlavním účelem byla výuka našich studentů, nejenom českých, ale i zahraničních. A potom máme spolupráci s Chmelařským institutem Žatci, kterému odzkušujeme nové odrůdy chmele, které tento institut vyvinul. No a slad bereme z Moravy, takže oboje a voda je přirozeně česká, kvasnice taky, takže to je typický český výrobek, co se týče piva. Předpokládám, že o zájem studentů o praxi si na ten se můžete stěžovat asi. Ne, to si nestěžujeme. No a jaký je zájem těch přihlášených pivovarů o českou chuťovku? Jak se tam vedou? Já jako jsem jenom jeden člen hodnotitelské komise, to by měl říct tady šéf, pan inženýr Kruntorát, ale jako já si myslím, že nějaký vyložený propadák jsme tam zatím neměli, jako co se týče piva. Jsou to jenom ty malé a střední pivovary, jsou ti velcí výrobci? Já si myslím, že se do soutěže zatím přihlásili jenom střední a menší pivovary. Ty velké pivovary, já jsem měl to štěstí nebo tu zkušenost, že jsem dřív pracoval v různých pivovarech. Poslední to byl velký pivovar, který patřil zahraničnímu majiteli. A musím říct, jako smutně konstatovat, že, jak to už tady říkali předřečníci, že hlavním cílem je výdělek, protože vedení vždycky říkalo, nás se nebudou ptát akcionáři po technologii, nás se budou ptát po penězích. No a tím je to, myslím, že řečeno všecko. Takže je to takové to, jako postřižená. Pane Sládku, musíte se polepšit, my jsme zkrátili. Pane inženýre, jak se na to díváte jako pořadatel a jak se na to díváte také někdo, kdo vnímá zpětné vazby od médií? Tak pokud se jedná o média, tak samozřejmě potraviny jsou dnes hodně vděčné téma, ale musím říct, že jak už to tady naznačila paní profesorka Dostálová, ne vždy ty informace, které se v médiích objevují, jsou dostatečně objektivní nebo zohledňují tu skutečnost tak, jak ona opravdu je. Samozřejmě o roli médií bychom tady mohli diskutovat a mít na to absolutně samostatný pořad, to není smyslem, ale i ta česká chuťovka vlastně si určitý apel nebo určitou spolupráci s novináři bude za svůj, aby se k lidem dostávaly skutečně neskreslené informace. Máme my s tím sami samozřejmě určité zkušenosti, kdy vidíme, že ne vždy ta informace, která pronikne do médií, odpovídá skutečnosti. Takže jsme od loňského roku zavedli cenu novinářů u české chuťovky. Chceme tím připoutat určitý okruh novinářů, kteří se o české potraviny zajímají, aby se přiblížili i k těm informacím skutečně relevantním, tak jak to je, jak se vyrábí chutná česká potravina a tak dále. A loni bych řekl, že to už budilo poměrně velký zájem, tohle ta cena novinářů, byla tam renomovaná média, zástupci sami mohli si vybrat se všech těch držitelů značky Česká chuťovka a Česká chuťovka jeden výrobek, který nejvíc chutnal novinářům. Tak možná obrátíme si roli a zkuste si tipnout, který asi tak druh výrobku to mohl získat od těch novinářů. Tak se předpokládám, že asi pivo. No tak je vidět, že se vyznáte v oboru opravdu, protože skutečně vyhrálo to pivo, bylo to pivo Baron od pivovaru Sviany a nás to, bylo to takové trošku i symbolické, protože Sviany vyslali 4 piva do soutěže a všechna 4 piva dostala českou chuťovku, což je mimořádný úspěch. A tu pátou, tu cenu novinářů právě udělili novináři. Ale nebylo to jenom Sviany, bylo tam i řada dalších středních a malých pivovarů, kteří se úspěšně té soutěže účastnili, takže musím říct, že pivovary nám dělají radost, o tu značku se ucházejí a jsou to všechno pivovary, které skutečně i mezi spotřebiteli, takhle co když se člověk baví, tak mají svůj zvuk. Možná bych ještě zmínil třeba Dudáka ze Strakonic, který už opakovaně tu českou chuťovku získal i předloni, i loni a nejsou zdaleka sami. Takže pokud jde o pivo, tak to si myslím, že pan docent Chládek může být spokojený jako odborník
protože tam skutečně je co hodnotit a jsou to velmi kvalitní záležitosti. Kde se mohou spotřebitelé najít bližší informace o soutěži Česká chuťovka? Tak ty informace jsou na internetu v takových dvou základních kanálech, taková povšechná informace, kde se mohou dočíst o těch pravidlech, kdo je členem hodnotitelské komise, máme to všechno velmi transparentní, otevřené, nemáme co skrývat, takže tohle všechno se můžou dočíst na webu www.cskachutovka, řeknu to takhle bez diakritiky, jak se to píše, čili českachutovka.cz, kde mají i ty vítěze předchozích ročníků, je tam i fotogalerie z minulého ročníku, takže si mohou ty jednotlivé výrobky rozkliknout, podívat se na to, jak vypadají, aby se mohli lépe orientovat, kde je seženou a tak dále. Kromě toho se snažíme držet krok s dobou, co se týče informovanosti, webové pášta získává čím dál větší význam, že máme i svůj Facebook Česká chuťovka, kde zase ty informace se poskytují trošku jiným způsobem a vlastně tam každý den zveřejňujeme, nebo téměř každý den, ať už vítěze představujeme, držitele té značky, nebo jejich aktuality, které oni sami o sobě zveřejňují, pozvánky na různé akce. Čili je to takový velmi živý Facebook a tam se spíš mohou lidé dozvědět takové ty nejaktuálnější informace, případně si k tomu sami, jak se říká, lajknout, že jo, pokud sami mají zkušenost s nějakým výrobkem a chtějí mu vyjádřit podporu. A my to i vidíme na tom Facebooku, jak někteří výrobci opravdu s tím umí dobře pracovat a jak oni sami už mají velký okruhy fanoušků a je to radost někde. A nově teď právě díky vám v premiéře také televizní studio České chuťovky. Co byste vzkázali všem společnostem a firmám, které by se chtěly přihlásit do České chuťovky? Paní profesor. Tak já bych jim vzkázala, aby vyráběli výrobky samozřejmě chutné, aby teda trochu přihlíželi i na tu výživovou hodnotu. To znamená, že aby to nepřeháněli s tím tukem, protože tuky sice potřebujeme, ale velké množství škodí. A tak už asi to by bylo všechno. No. Já si myslím, že už nic není potřeba dodat. Hlavně ta chuť a to zohlednění té výživové hodnoty je také třeba. Váš vzkaz pro pivovary, pane docente? Já bych jim vzkázal, aby ty pivovary, které se dosud nepřihlásily, aby to tak udělali, protože určitě nemají špatná piva a řada z nich tu chuťovku získá. Kam se mohou přihlásit ti, kteří se chtěli zúčastnit dalšího ročníku České chuťovky? Tak zase je to velmi jednoduché to přihlášení. Je potřeba otevřít si webové stránky České chuťovky. Tam je interaktivní přihláška, vyplnění té přihlášky zabere asi tak 3 minuty, stačí jeden klik a jsou přihlášení a dál si to už s nimi vykorespondujeme, všechno, čili probíhá to v elektronickou formu. Ti, kteří jsou konzervativnější nebo mají rádi, když je všechno pěkně na papíře, tak samozřejmě mohou využít i přihlášek, jednak si tu přihlášku mohou vytisknout přímo z toho webu, ale partner České chuťovky, nebo můžu říct spolupořadatel České chuťovky, vydavatelství Agrál, které vydává 3 potravinářské časopisy, potravinářská revy, potravinářský zpravodaj a řeznickouzunářské noviny. V každém čísle otiskuje v současné době přihlášku i v písemné podobě, takže je možné ji vyplnit, oskenovat, vystřihnout, poslat poštou. Takže není nic jednoduššího, než se přihlásit do České chuťovky, pokud skutečně bude zájem. Takže neváhejte a přihlašte se. Dámy a pánové, děkuji vám za návštěvu v televizním studiu České chuťovky. A vám, vážení diváci, přeji hezký den a také chuť do života s českými potravinami.